Zápas zde na ledě Jihlavy bude hodnotit trenér Kladna David Čermák. Pane Čermáku, po dvou třetinách to nevypadalo, že seberete bod, nakonec se volí všechny tři a ve finále bod za prohru na nájezdy. Takže vaše hodnocení zápasu? Se to hodnotí dneska strašně špatně, protože jsme podali, myslím si, že strašně nezodpovědný výkon, bez nasazení. Jsme měli pouze dobrý vstup do utkání, tam jsme měli šance, které jsme neproměnili, ale potom jsme udělali dva zbytečné fauly, dostali jsme gól. To bylo v první třetině a hlavně druhá třetina z naší strany byla strašná. Třetí třetinu jsme šli do třetí třetiny s tím, že se to pokusíme zvrátit. To se nám, nebo povedlo se nám srovnat, ale bohužel si odvážíme jenom jeden bod dneska z Jihlavy. Na druhou stranu doma s Jihlavou otočili jste, nyní taky prohrávali jste 0-3, bod to je, takže v tomhle možná pozitivní, že to nezdáváte i za takového stavu. My jsme prostě nespokojení, i když jsme tady uhráli bod, tak prostě takhle nemůžeme hrát, jako jsme hráli druhou třetinu. Dobrá, díky moc. Zápas proti Kladnu bude hodnotit i hlavní trenér A týmu Viktor Učík. Viktore, tvé hodnocení zápasů převažují pozitiva nebo negativa? Tak každopádně pozitiva. Musím kluky pochválit za nějakých 40 minut hry, kdy jsme opravdu hráli velmi slušně. Když odmyslím teda vstup do zápasu, kdy jsme zbytečnýma faulama dostali vlastně soupeře do hry. Ale jinak si myslím, že tu kluci odmakali dobře a je jenom škoda prostě toho výpadku ve třetí třetině, který nás stal bod. A jak jsem řekl v kabině, bude hrozně důležitý se z tohohle poučit, protože není to poprvé, co jsme prostě takovýhle výpadek měli. A jestli chceme být úspěšný tým, tak tohle se nám prostě nemůže stávat. Čím si to vysvětlovat, že jsme se nepoučili z toho utkání na Kladně, kde jsme taky vedli o dvě branky a gól v oslabení na naší přesilovce to nastartoval kladenský obrat a nyní nastartoval tu třetí třetinu a jejich cestu za vyrovnáním? Těžko říct, my si to musíme nějak zanalyzovat prostě z videa, ale každopádně prostě 3-0 je hrozně ošidný vedení. Tam byla hrozná škoda, jak Pepa ujel vlastně při jejich přesilovce 5-3, že se nám nepodařilo dát vlastně čtvrtý gól. A vlastně nějakou chybou nebo nedbalostí, nebo já nevím, jak bych to nazval, nebo podceněním, vlastně dostaneme na koně při naší přesilovce, která vlastně to, co nás nějakým způsobem si myslím zdobí v této sezóně a už jsme také prostě dostali na koně, je při zápase u nich vlastně naší přesilovkou. No a najednou prostě tohleto opakujeme. Já říkám prostě dvakrát a dost, už tohleto se nám prostě už nesmí nikdy stát. Abych to zavřel pozitivně, takže nicméně příprava na playoff poměrně dobrá, protože hodně šervátek, vyhecovný zápas a opět zvládnuté vítězné nájezdy. Tak jak říkám, každopádně každý vítězství je skvělý, zvlášť na takovýmhle soupeřem, ale je tam to velký ale jestli máme opravdu být pozitivní, tak samozřejmě díváme se už dál, čeká nás v pondělí Slávie, ale je tam, jak jsme se o tom bavili, už prostě je to škoda. Třetí třetina, tu jsme mohli dohrát nějakým způsobem daleko jednodušším a mohli jsme pošetřit spoustu sil na pondělí. Já doufám, že prostě tohle zaváhání nás nebude stát další body třeba na Slávii. Dobrá, díky moc. Taky děkuji.